V sobotu se hráli bučovišti tenisté další mistrovské utkání. Na domácím hřišti přivítali družstvo TK Tuřanice a zvítězili 8-1. Pro domácí získali body Ludvík Pintera, Josef Táborský a David Wagner, Jan Huliak a Natálie Skoupilová ve dvou hře. Ve čtyř hře přidali body Marek Čulík s Ludvíkem Pinterou, Josef Táborský s Janem Huljakem a Natálie Skoupilová s Pavlou Markovou. Domácí zvítězili hladce, jen v zápase s Tuřanskou Ivou Kristovou musela Natálie Skoupilova obracet zápas po prohraném prvním setu 5-7, taktež po prvním prohraném setu 2-6 ve čtyřhře obrátila dvojice Jan Huliak a Josef Táborský utkání ve svůj prospěch s dvojicí tuřanských hráčů Patrik Pihrt a Tomáš Krcha. V dalších setech zvítězili dvakrát 6-4. Jediný bod pro Tuřany získala Sabina Pihrtová vítězstvím nad domácí Pavlou Markovou po setech 3-6 a 4-6.